Já dělám algologii, což je věda o snících a řasách, a já se věnuju řasám. Věnuju se rozsivkám. Představit si to jde většinou dost těžce, protože jsou to řasy, na které se musí dívat pod mikroskopem. Já jsem se k tomu dostala tak, že jsem začala studovat mikrobiologii a strašně mě to nebavilo. Uchvátila mě botanika, ale tady všichni na ústavu dělají vyšší rostliny, tak jsem se chtěla lišit a vybrala jsem si řasy na rašeliništích. A z řas na rašeliništích jsem se dostala až k řasám v subantarktidě a Antarktidě na polární stanici naší Masarykovy univerzity. Každý z nás v sobě má nějaké rozsivky, ale ne živé buňky, ale ty křemečité schránky, ty frustuly, protože když něco sníme a tam ty rozsivky jsou, nebo vlastně můžeme i vdechnout, tak se ty frustuly usadí v játrech, nebo v srdci, nebo v mozku, takže každý z nás vlastně je z části rozsivky. To jsem říkala studentům na přednášce, že jsou v játrech a oni, v játrech, tak to bychom měli jít vypáchnout, ne, paní učitelko?